Startérův praporek nahoru. Ještě zhruba 20 nebo 30 metrů nám chybí a v tuto chvíli bylo odstartováno Speedy Boy, jde do čela, na druhém místě Astra Tech, na třetím Suzy BN a na čtvrtém Samba Tech. Takto nám kolně proplusili první zhruba 100 metrů, na vedoucích pozicích je to dvojice Speedy Boy a Astra Tech, na třetím místě zhruba s 8 délkovou ztrátou je to Suzy BN. Kolně už se nám pomalu řadí do prvního oblouku, který je čeká na cestě k prvnímu životnímu zásahu. Speedy Boy potvrzuje roli favorita a je na čele, ale Astra Tech s Romanem Chrastinou mu nechce dát nic zadarmo, takže se drží zhruba o hlavu zpět. Suzy BN ztrácí zhruba od 10 délek a propastnou ztrátu má Samba Tech. A Speedy Boy nám zacválal, takže se nám Astra Tech s Romanem Chrastinou na čele osamostatňuje. Speedy Boy už ale Roman srovnal a tak se ale pomalu na něj dotahuje Suzy BN. V současné době je náskok Astry teď zhruba 20 délek před Speedy Boyem a Suzy BN. Astra Tech je dcerou vynikající Alies, která v roce 2003 vyhrála v Bratislavě ve Starém háji slovenské derby, takzvanou dlouhou smrt, která se běhala na 2800 metrů. Tehdy Alies vedl Vjačeslav Šamšurin, kterého uvidíme i dnes. Astra Tech už je v cílovém oblouku zhruba s 20-metrovým náskokem stále na Speedy Boy a na třetím místě je to Suzy BN. Astra Tech jednoznačně vede, pokud neudělá cvalovou chybu, zvítězí a Roman Chrastina si připíše 88. životní vítězství. Samba Tech je s velkým odstupem, poslední 3 koně už jsou v cílové rovině. Astra Tech má zhruba náskok 50 metrů před Speedy Boy, který vede zhruba o 10 metrů před Suzy BN. Astra Tech už minula distanční mezník, cílovému mezníku jí chybí zhruba 50 metrů a Roman Chrastina pomalučku může slavit. Astra Tech první životní start proměňuje ve vítězství, na druhém místě je to francouzský odchovanec Speedy Boy a na třetím místě pomalu dokončuje Suzy BN.